No nevím, kluci, nevím, no. Jako zažil jsem už mnoho, ale... Ale já bych ty světla příště dal jinam, snad ne. To není ve světlech, víš? Knock, knock. Hey, hello. Karel. Hello, Jeff. You old dog. Hey. How are you? This is Jaz Coleman. Jaz Coleman, nice to meet you. Here, yeah, come sniff of that. Yeah, I loved the gig. Loved it. Was it a funeral parlor or something? Radek, and Radek. How are you, mate? Jess, the old squeeze Jess. Box. To je Jarek. Ah, nice to meet you at last. I didn't quite get the job with Czechomor, but they obviously found the right man. Huh? Well, what a fantastic concert. Jaz Coleman byl jediný člověk, který nás přesvědčoval, aby jsme hráli dál, že to je skvělý a tak. To dneška teda nevím, jestli to myslel telegrace nebo vážně. Podstatný rozdíl mezi prvním koncertem a těma dalšíma potom byl v tom, že se Franta konečně naučil hrát na elektrickou kytaru. Byl podle mě v tom, že jsme ty světla na pódiu začali dávat nahoru na takový kovový konstrukce, kde od nich nemohlo nic chytnout. Tam to začalo fungovat. Tam, když jsme přišli na to, že na tom pódiu prostě to rozestavení musí být jiné. Michal, Karel. A pak to bylo výtečné. Franto, sem. Karle, sem. Michal, sem. Radek, sem. Jo, a teď, Franto, ty vykrýváš pod úhlem 35 stupňů tady tenhle ten prostor, jo? Vykrýváš, kontroluješ, jo? Jo. Karle, ty pod úhlem zhruba stejným monitoruješ pravou stranu, jo? Tento prostředek dovykrývám já, jo? A Radek, Radku, tam si vzadu, jistíš záda. Hlavička básnička, skoro na kotníky. Pouchala na hlízka, paláce poletiky. Sedím se vyspala, někomu nedala. Láska jako hobby. Já jsem vlastně nikdy neměl odvahu vzít kytaru a jít na ulici a hrát. A oni tuhle tu zkušenost měli. Oni prostě měli v sobě tu dravost těch lidí, kteří musí na tom pódiu o to místo bojovat. Oni byli výteční. Šli řečí v okolí, že měla něco se sebáky. Ať bylo cokoliv, přestala věřit na zázraky. Svítila mu srdce, jak po ní přešla. Železná motka. Tak o tom napsala sonet ze života. Pak jednou pondělí přišla na konce na koleje a hlasem pokorný prosila o text dár v děje. A jak ho vzala, tak se dala tichou se do pláče a její slzy kopaly na její mrtváče. A její slzy kopaly a její slzy kapaly na její mrtváče. A její slzy kapaly na její mrtváče. Yes.
láska, postelinka úzká, láska. Vzpomínám si, jak prvně přišli do šatny takový krásný holky, vysoký. A chtěli si s náma povídat. A Jarek je má je vyhodil, že na to máme čas. A najednou koukáme a ve dveřích stojí Plíhal. Ahoj. Čau. Ty mluvíš. On mluví. Proč bych nemluvil? My jsme mysleli, že pro Jarka je hraní s náma hudebním experimentem. Jenomže jsme vůbec netušili, že to je vlastně proto, že si to přeje Plíhal. Že je to nějaká divná terapie, či co. No, když jsme se takhle loučili po koncertě u aut, jakože už pojedem domů, tak najednou Jarek přišel, povídá, kluci, co kdybychom si ještě zahráli nějaký koncert jistý. Tak jsem se docela díval tomu. Už předtím za náma chodili lidi a ptali se, jaké je ten Nohavica člověk. A já jsem si uvědomil, že nevím, co jim na to mám říct. A pak jsme začali hrát dál a já jsem si řekl, to je dobře, tak to je příležitost to nějak zjistit. Hrát dál a pozorovat ho. Jaký je vztah pana Nohavici k ženám? Já jsem si ničeho nevšiml. Proč si Nohavica vybral právě vás? Co ho k tomu vedlo? No, tak, taková zamotaná historie trochu, no. Vlastně přes Karla, ne? Karel Plihal. Novináři nás brali jako, jakoby vlastně cestu k Nohavicovi, že jo. Díky němu se zajímali o nás, ale přitom se vlastně ptali na něj pořád. Je známo, že lidé se dělí na trenýrkáře a slipaře. Kam pak patří pan Nohavica? Prosím, nerozumím otázce? No mě by zajímalo, jestli pan Nohavica nosí trenýrky nebo slipy. Promiňte, ale na tohle otázku nebudeme odpovídat. Trenky nosí. Jak to? Co jak to? A trenky. To víš. Takový chlap přece musí nosit trenky. Jenže já jsem ho viděl ve slipech. A ty jsi známej slipař, trenky nosí. A to je jedno, co jsem já, ale on byl ve slipech. No a co teda nosí, když to viděl? Trenky nosí ten Jarek, tak slipy. Nekřič na mě, co nosí? Slipy. Jasný, že nosí trenky, už se o tom nedohodí. Tak se vsaďte, no tak co? Co bych se sázel, když nosí trenky, co blázníš jako tak? To je furt dokola s tebou, ale. Jaký dokola, no tak nic nosí. S tebou je to taky furt dokola, furt říkáš slepý on trenky, a když je to jedno, ne, co nosí. Tak když jsem viděl slepý, jak nebudu říkat trenky, to bych musel být blázen. Ale takový chlap nemůže nosit slipy. Měl nějakou vlčí mlhu tenkrát. Tak si koupí velký slipy a vejde se v nich i velký chlap, přeci ne. A třeba nejde mu, tak si velký chlap, jako jo, ale jaký písničky dělá, rozumíš, jo? Velkou písničku prostě velký chlap nenapíše, v blbých slipech. Jako. Malých slipech možná napíše, ale v normálních velkých je napíše. Tak co teda nosí? No trenky nosí. Ale my se tady pořád hádáme a on třeba nakonec nosí vůbec nic, třeba chodí na ostro. No, takový. Na ostro může nosit... No, počkej, na ostro. Tak co teda nosí? No na ostro může chodit jedně bez trenek, jako. No, na ostro může chodit klidně ve slipu, ale chodí ve slipu. To je blbost. Ty tvrdíš, že slipař a najednou na ostro, tak ty jsi ho viděl na ostro? Viděl jsem ho jednou a to měl na sobě slipy. Tak ale ty pořád prosazuješ ty slipy. No říkal jsi ale na ostro. No tak na ostro nebo slipy. Protože vy jste jak vosy, já vám říkám, co jsem viděl a zatím si stojím. Viděl jsem ho ve slipech. No tak si stojíš. No ne, no předtím říkal o čem. Říkal na ostro a pak. Že jindy může chodit na ostro, že ho neviděl nikdo. Ale počkej, ale ty prostě prosazuješ za každou cenu ty svoje slipy. Ty jeho slipy, a ne ty svoje, jeho slipy. Ne, prosazuješ. Čertičí to byly jako. No, tak já jsem ho nepočíval, ale zase snad byly jeho. Či by byly? Myslíš, že nosí cizí slipy? Já jsem si uvědomil, že o Jarkovi ale vůbec nic nevíme. Tady už totiž vůbec nešlo o jeho slipy nebo trenýrky, o takovýhle věci, ale my jsme vůbec nevěděli, jestli má ženu, nebo jak vypadá, pokud jí má, jestli má nějaký děti. My jsme o něm vůbec nic nevěděli a denně jsme se s ním vlastně vídali.